Heresy Lords, dáme růst, a vidíte u další epizody ze hry Kerbal Space Program. Dnes se podíváme na stavbu letadel, protože minule, jak jsme nemohli získat ty body, tak jsem trošku hrál, dělal jsem to starotně, lítal nahoru, dolů, nahoru, do oceánu, k horám a získal jsem dost věcí na Avionation a na Engineering 101. Já upgradeu. Neupgradeu. To je strašně drahý. Na to bychom neměli žádný letadlo. No. Můžeme si vidět už nějaké ty kokpity. Mark 1 Business Cockpit. Mně přijde jako geniální nápad. Pro naše letecké experimenty. Ahoj, to je trošku velký. Mark 1. Tak, tak a tak. Do kolika? 18 tun. Dobrý, to dáme. A do 20 metrů. Jak já říkám, čím lepší křít, to život. Tohle jsou ty nejdivnější křídla. Pojďme na to rozumně. Tohle budeme potřebovat. Tohle budeme potřebovat. Vrtulový pohon na začátek. Já chcípnu. 24, 20, set reverse. Ježišmarja, protože tady je potom Juno. Ale to není špatný, máme tady Mark 0. Máme Mark 0. Takhle. A takhle. Doslova jsem udělal turbo drop. A takhle. Dámy a pánové, letadýlko verze 1. A dohazu. Dobře, budeme improvizovat. My nemáme totiž ještě zavírací podvozek ještě. No. A fofasík. Dobr. Kna. Aha. A bože. Ne, fokr, der jedna podvozek. No, dobře. Můžeme to udělat takhle? Můžem. A zapípnem steering. OK, OK, to jde. Takže, má to 11 tun, skoro 12. 3 metry, 9 metrů, 10 metrů. Ale potřebujeme ještě nějaký vědecký model. Samozřejmě, novinkou je pro nás tepoměr. A z minulé epizody Mystery Cocoa Container. Plus ještě komunikační anténa pro letadla. Termální věci ještě nemáme. Aerodynamika nám bude muset stačit. Já jsem v Kerbalbu. Hodně dobrý člověk, co staví letadla. Až někdy si říkám, že by ty letadla mohly létat v reálném životě. Ale ne, na to ještě je času dost. To nezlítne, protože kolečka jsou moc nízko, takže to uděláme takhle. Ale ne, to se mi nelíbí, jak to lítá ve vzduchu. Tak.
Island. A my můžeme na Islandu. OK, nebo na ostrově. Ne, na Islandu, jako Islandu. No, tak Warren 2 se starat nemusíme. Máme pro zatím. Tuhle. Ale teď je nový žijí Weasel. A odsunu se na sportka. Krásný kokpit. Herbici. Crew report. Deep. Jau. Dobře. Proč to explodovalo? Ta vrtule. Tady není dobrý nápad. Co to za zak? Fuck it. To je ale... Jsme těžký? 37. Za 30. A ty svině, hro. 35. 31. 33. Shit. 29. Ach jo. No tak dobře. Ale tohle bude divný. Podívejte se na to, lítající prdelní díra. No. Já bych ti hledal výstup. Jak jsme na tom s váhou? Ale jo, dobrý. Sebereme palivo. Hodně paliva. Z důvodu, že tyhle motory skoro vůbec nic nežerou. Hlavně máme palivo v cílech. Budem lehčí, budem rychlejší. A já si udělám obyčejný... Kurva. No tak snad to budou tady. Já si udělám obyčejný let. Voce na ostrov. To je 5 minut. Našel jsem problém, díky tomu, jak jsem na to koukal z boku. Křídla jsou moc vepředu. To znamená, že můžeme dělat tohle. Jo, můžem. Super. Tak, díky tomu letadlo se bude v podstatě chovat jako vlaštovka. Se bude lehonce vznášet ve vzduchu. Aerodynamická kontrola. Startujeme. Samozřejmě motory na přepetu můžeme dát potom na přídu. A ono se to možná nahoru dole, reálně. To je dobrý. Paráda. Ono to je lehký. Report. Hele. Hezký. No, takže. Já to zeslabím, protože to strašně řve. Tak, my jsme ve vzduchu. Jak nečekáme, když jsme letalo. A můžu provést nějaký ty reporty. 1,6, to je málo. Tady to je já, anténa. Máme energii, máme hodně energie. To znamená, že můžeme brát ten crew report. Nic. Nic. Prostě až, ty vole, ono to je rychlý. No, docela se tomu chce i zatáčet. Nepadá to, lítá pěkně. Jako 180 se viděl, 190, ty vole. Okej, okay, to je slušné letadlo.
True report. Pozor, už jsme tady. Keep. Mr. Gloom. Refto. Rse. Observe. Dobře. Odeslat. Ano. Odesláno. Takže ty data z toho kontejneru jsou odeslány. Ale on se tím odesláním zničil. To bude kterou report. Za tohle 3,5. Fajn. 100% data samozřejmě. Odeslat. Odeslat. Pomalu se blížíme k rychlosti Mach 1. Naším leteckým šuntem. Což pro nás znamená jednu pěknou věc. To letadlo je úspěšný. Akorát takhle se chová Refto. Report. Dobrý. Jakmile přistaneme, vystoupíme a provedeme report sami na kterém ostrově. A, ty prvně. Platně to. No tak palivo nebo ubíhá rychlostí 0,6. Což je pěkný. Jsme spotřebovali 3 jednotky na cestu odsad sem, což je 50 kilometrů. Což je pěkný i zároveň úsporný. Ale teď přichází moment přítopení. Zvládne lítátko, nebo jak jsem to pojmenoval, letadílko verze 1 přistát. To se dozvíme, až podekláme nějak. Ne, rozvíme se to teď. Protože reklamy ještě nemáme. Hezky pomalinku, polehounku. 150. Dám si to z first person. Brzdíme si tu. A to je slovo zátra. Wow. Hodně toho. Hezky pomalunku, polehounku. Paráda. Ona to nebrzdí. Ona to nebrzdí. Do prdele. Proč to nebrzdí? Padák. Místo prdelního motoru dáme pana. Ne, prostě. Ne. Safe. Odeslal jsi ty data? Ne, neodeslal. Ty svině. Dobře. Z důvodu, že se mi tam nechce letat znova, využiju výzumu. Tak, move. Tak, tady provedeme observe. Ještě ne. Ještě třeba tady. Keep. Crew report, keep. Proč to explodovalo? Ty kolečka jako nemají brzdy, jo. Place. Pako. Eva report. Keep. B. Recaf. Tak. Kolik jsme se přitáhli bodů? Docela. To je. OK, docela dost. Máme hodně peněz. Boom. Runway upravená. A
pojďme zjistit, kolik bude potřeba na upgrade samotného researche. 500 000, ok. 225 000, 50 000, co se mi teďka dělat nechce, to bych měl 6 000. Co se může odemknout? Aerodynamic 90, jo. Landing. Tady je podvozek. Flight control. Jo, tady jsou nejlepší křídla ve hře. Survival věty. Padáky. Tady nejsou ticket playery, ty jsou kde? Jo, tady je tenhle, ten trust se zkoumám. Kde jsou sakra? Až tady! Prdele, to je dost. Tady 15, to mě chybí 0,1. Service bay by se nebude ukla. A superový padák. Jak se tomu dostat? Mám nějaký quest. Ty? Chybí. Já tohle skončím. Sice jsem se teďka nepřátel tu společně. Parašut, vole, to je dost. $70,000. To dáme. Já jsem směch a ten booster. To prdele. Je tam ještě? Já jsem vůj. Jo. Díky. To bude ještě větší. Flea, tehle malý stráč. Jo. RT5, Flea. To se nevyplatí. Escape atmosféry. $70,000. Já jsem to uložil. Delete. Tohle jsou vše. Dohaje. Nebudu stavět nový stroj. Cancel. Vester Mark 2. Skurva hodně paliva. Ale ne tolik, aby se převážil. S možností zatáčení. Protože mám tohle. Mám to i takhle. Ne, 4. Tak. Jo. Hezký. Save. Tohle bude dobrý. Takže 70 kiláků. To bude v hubu. 3 kiláky. Co dělat nebudu, protože mě zabije ten pád. Tak, tohle táhni. Až teď? To je málo paliva. Hodně málo paliva. To je blbý. To je hodně blbý. No, to dáme max 12. A to 20. Jo. Ne. Jinak. Tady kokpit market na půl, jo.
Tohle je retardovaný, ale proč? A nebyl tu launch, důvod? Jo, je to moc těžký. Teď jo. Tohle je pičovina. Ale pičovina, co by mohla fungovat? Ha, my letíme. Já něco zapomněl. Vy musíte být tu fleu na palu. Do prdele. No, tady mám. Ale s tímhle se rozhodně do 70 kiláků nedostanu. Ha, Degablery. Konečně. Takže jo, dostanu. Moje. Kopíruj to, idiote. Proč se to nic nekopíruje? Tohle bude retardovaný. Kde je ten motor? Tady. Proč se to... Why you fucking a copy? Ale ne. A já tam budu kopit. Takže jenom dva? Tři je dobrý. Tyhle dole. Ty máš tyhle. Ty. Máš tyhle. A tohle mus tohle kopit. Prohodíme. Tak. Potom. Tak. Fajn. Zapne se tohle. Poletí. Zapne se. Odhodí se. Zapne se tohle. Poletí. Zapne se. Odhodí se. Zapne se. Poletí. Odhodí se. Koupit. Za zkoušku nic nedáme. Bezva. Nebudem muset zatáčet. Takže uděláme jenom tohle. A samotnou finální část. Warning. No control. OK. Když říkáš. Fajn. Tohle vypadá jako raketa. Poletí to? Jo. Do 70 kiláků? Nemám tušení. Padák se dal sem. Bože. 3, 2, 1. Tohle letí. Do prdele, to palivo rychle, do prdele. Shit. Stage 2. Teď. To nevyletíme ani do 5 kiláků. Stage 3. Teď. No 20 dám. Hele, splnili jsme tam. Takže já... Jenom... 29... 30... Počkat! Do prdele, to je málo. To je málo, to je málo. 50. Pojď! Jo, dali jsme to. Dobrý, teďka přežít přistání. Bude to nejhorší. Nemůžeme dát už Space Center, nejsme na orbitě. Že bychom, že by dá orbitovali? Ne.
kurva. It says disengage. Disarm, tak. Teďka už jsme jenom smutnej. Escape. Který nebude tolik zrychlovat. Neměl by. My jsme rychlejší. Dobrý. Dobrý, to je pěkný. 12, 11, 10, 9. Nezrychluj tolik. 7, 6, 5, 3. Deploy. Tak. Paráda. Sky v klidu, 180 metrů. Paráda. Dobrý. Všim zrychlíme. A jsme doma. Máme splněný oba dva questy. Hurá, to je dobrá bezra. Takhle bych to měl být každý díl. Chtěl jsem říct, kde je ten díl. Do prdele, kde to bouchlo. Podle zvuku to bylo kousek. To nás malé mohlo vypnout. Byla pěkná smůla. A jsme doma. Rikav. Tak. Kolik. Wow, OK. Nádhera. Nádhera, máme 40. Tohle chce 90, to je hodně. Odemknu si tohle. Ať mám poradnou palivou nádrž. Tohle chce 45. A ještě si odemknu tohle. Protože tam jsou ty skvělý padáky a nožičky. Jo, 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 jo. A než to uzavřem pro dnešní ep, si postavíme novou raketu, která v podstatě bude stejná jako tohleto, což vlastně můžu udělat, že si jenom předělám tester bojku, tohle si vypůjčím a test dvojka bude vylepšen o klasické palivové nádrže do raketového motoru, které už nejsou mankaty. Hurá. Tak. A teďka. Takhle. Teďka. Takhle. A. Bum. Máme to. A tady. Máme přistavací systém. Tak. Tady někde bychom mohli mít věci na vědu nový. Nový padáky. Fajn, ty jsou spíš pro letadlo. Já jsem si tady tohleto. Servisní bay. Což pro mě znamená jednu. Já si rebootnu, tak. Tak, teď nyní tohleto je hlavní čas, tak. Teprve až tohle, společně s tímhle. A sem, hlavně přijdou ještě nožičky. A service bay je od toho, kolik máme ještě možnost stojit. Dobrý. To se takhle otevřete. A sem si dáte ty věci, aby se vám nepoškodily. Jako třeba teploměr. Mystery Goo container. A tlakoměr. Tak. A takhle se staví raketa. Kerbol 1. Pořádný název pro pořádnou raketu. Potřebujeme nějaké aerodynamické bohloviny, aby se to hezky v klidu ovládat. Takhle, to jsem chtěl. To už jsme moc. Daj, jsem to chtěl dát prostě dekorativku. Save. Launch. Ne, dáme leave.
protože máme spoustu peněz. Boom. Upgradeovali jsme launch. Což znamená, můžeme dělat větší rakety. Pokud se nepletu. Ne, nemůžem. No, můžem. Na bloky. Ale na velikost a váhu jsme do 140 tun. Ty vole. Kolik bude stát toto upgradeovat? 225 tisíc, to je dost. Pojďme si odpálit ten zvojku. Tele ne, to je ten malej. To je ten malej. To je ten skvělý, jsme zdělali ten úkol. O, konečně pěkná odpalovací plocha. Přece TTS-té dvojku nechce. Vy chcete vidět start Kerbola 1. Než skončí video. Vy jste byli asi nasraný, kdybych vám řekl, že byste si museli počkat do další epizody. Takhle. 3, 2, 1. Zážek. Dámy a pánové, Kerbol 1 nám zlétl. A aktivoval se náš primární pohon. Bum. Nebude bum? Dobře. Můžem si dát crew report. Nemůžem. My s tímhle moc vystoupat nebudeme. Tahle loď časem bude upgradeovaná na loď, která bude schopna letět na orbitu a setrvat tam několik dní. Takže jenom díky tomuhle motoru jsme se dostali skoro do 20 km. Což je pěkný, protože já teď aktivujem booster. A to právě teď. Kdy my se zahříváme jako prase, ale co už nevadí, protože jsme na orbitě. Tak a nyní se přirovnáme sem do této oblasti a dáme crew report, keep, otevřeme tuhletu chujovinu, dáme tohle, keep 10 vidy, keep 8 vidy, dvanáct vědy. Tohle zavřem. A naše lodička se v klidu vznáší. Crew report. Jsme ve 120. Stop, ty vole. Moment. Já jsem nevěděl, že se restrem tam k vysoko. Keep. Kerbík ohlásil, že země Kerbiny je kulaté. Ano, poločí krenkáři. 15 vědy, keep. Close. A 200. Viděl jsem 200. 276 560 metrů. To je kurva vysoko. Odpojit. Toto. Prosím, neschod v atmosféře 16 metrů za sekundu. To je hrozně rychlý. To je kilometr za sekundu. Prosím, tohle nesmíme bílý. A do prde, nožičky. Boom, to jsme nebouchli mi. Jo, tohle už jo. Oh shit. Ne.
s tohletou bombou se pro dnešek loučím. Sakra. S čím se to posralo? No nic, to si poskusím vyřešit do příštího videa. Tak jo, já děkuji, že jste sledovali a my se uvidíme u další produkce. Čau.